Kdybych si měla vybrat nějaký kalich pro svůj život, tak bych si asi vybrala tento. Jednak je takový vysoký a jednak je otevřený do vrchu, takže je tam ještě nějaká možnost pro prožívání dalšího zbytku života. Duševní potíže mohou život obrátit vzhůru nohama. Někdo se snaží postavit zpátky na nohy, jiný udělat stojku. Eliška o sobě říká, že neustále balancuje mezi realitou a fikcí. Přestože vystudovala dvě vysoké školy, o svých studiích mluví jako o imaginární přípravě na život. Osud nám často přináší jiné výzvy, než ty, na které jsme se připravili. Jiné ingredience do našeho koktejlu života. Já jsem začala být nemocná v roce 2009 a vlastně u mě to bylo jednoznačně po porodech, protože po prvním porodu jsem začala mít jako depresivní epizody. Tam jsem šla k doktorovi, ten vlastně mi dal nějaké léky na to, přeléčilo se to a říkal, no to bude dobrý, to už jako vás asi ani nepotká, tak jsme postupně vysadili léky, abych mohla přijít do jiného stavu po druhé. A při tom druhém porodu, tam už to bylo horší, tam asi měsíc po porodu, prostě jsem se ráno najednou probudila a komunikovali se mnou mimozemšťané. A jako věděla jsem, že letí na naši planetu a že nám chcou ublížit a teď jsem byla zmatená a nevěděla jsem vlastně, co mám dělat, byla jsem z toho úplně jako vedle. Takže jsem šla k doktorovi a ten tak jako si mě vyposlechl a tak přede mě tak jako přisunul krabičku léku a říká, no to už je vážnější. Takže jsem začala brát na to léky, ale mě třeba ze začátku vůbec nepomáhaly. Mě tak tlumili, že jsem vlastně 20 hodin denně spala, že mi musela maminka moje pomáhat se starostí o děti vůbec, abych byla jako schopná. A trvalo asi 3/4 roku, než jsem se nějak jako dokázala o ty děti sama postarat. Ale ještě dalších asi 5 nebo 6 let jsem pořád žila v takových jako dvou světech. Jeden svět byl tady, kde jsem měla rodinu, děti, příbuzné, kteří se o mě starali a tak. A druhý svět byl někde venku, nebo respektive v mojí hlavě, ale já jsem ho vnímala jako někde venku. Nastav. Tak vítejte. Po těch 6 letech jsem vlastně vysadila léky, protože jsem měla pocit, že mi nepomáhají a navíc jako měli hodně vedlejších účinků. Já jsem jednak strašně přibrala, to vlastně i teď jako po jednom léku se strašně přibírá, tak jako to, ale zase je nejlepší na to. Tak jsem vlastně přestala brát léky a to mi dalo jakýsi impuls, že jsem byla schopná se rozvést v nefungujícím vztahu. Já jsem se úplně přestěhovala do Prahy, našla jsem si tady právě práci, potkala jsem svého nynějšího manžela. To byl takový zlom, kdy z toho šediva, z toho jako marastu, že jsem nemocná, že nemůžu najít práci, že se mi nic nedaří, manželství nefunguje, tak najednou prostě vysvětla taková obrovská naděje a najednou jako jsem si říkala, ten život fakt ještě stojí za to. Jako nejsem úplně na dně. V momentě, kdy jsem onemocněla, tak ta nemoc hrála úplně hlavní roli. Tam prostě to nešlo jinak. To bylo všechno, celou mě to pohlcovalo a nedokázala jsem to oddělit od svého života, od toho, kdo jsem já. Já jsem jednu chvíli vlastně ani už nevěděla, kdo jsem já. Jestli ten člověk, který je vlastně jak kdyby trošku deformovaný tou nemocí, jestli to jsem doopravdy já a předtím jsem to nebyla já, anebo opačně.
Moje diagnóza je paranoidní schizofrenie. U mě to začíná většinou depresí, že mě přestane všechno bavit, takové skoro jak nějaký syndrom vyhoření, jakože prostě obecně všechny mé záliby, práce, všechno mě přestává bavit a nedokážu najít potěšení v ničem. A to už vím, že jako musím nějakou pomoc přijmout. Ať už je to třeba od doktorky, že mi změní nějaké léky, anebo že se musím nechat hospitalizovat, prostě aby se to pod dozorem nějak vyřešilo. Mám trošku mezeru v tom všímat si, kdy začínám být třeba paranoidní. Takže to hodně dobře pozná můj manžel. Když se začnu bát i běžných věcí, třeba že půjdem na čaj do čajovny a já to odmítnu jako a jsem přitom taková jako nevrlá, tak to on už pozná, že prostě se něco děje a že to není dobrý. Ta nemoc do chvíle, než jsem našla společně s doktory prostě nějaký jako optimální koktejl léků, takže mi vlastně ta nemoc do života tolik nezasahuje a naučila jsem se s ní žít. Mám normální den jako každý jiný, záliby, práci, prostě vztahy, všechno jako kdokoliv jiný, takže nechci, aby lidi si mě pamatovali jako jo, to je ta, co má schizofrenii. To nechci. Občas jsem slyšela takové jako vlastně jak kdyby škaredé poznámky o tom, že patřím do nějaký ty uzavřený komunity, aby jako se nemohlo nic stát, jo? Že pořád mě vnímají lidi jako takové jako riziko, že když se řekne, jo, ten člověk má schizofrenii, tak okamžitě si představí někoho, kdo pobíhá s nožem a vraždí jako lidi na potkání, což je úplná hloupost, jako. Já si myslím, že je to médiema, protože média se vždycky svezou na něčem, co je jako dramatické, co je prostě šokující a potom lidi nemají srovnání, nemají jako jiný obraz. A přitom vlastně lidé s duševním onemocněním jsou spíše jako těmi oběťmi těch činů, spíše oni sami volí smrt, protože nedokážou s tou nemocí žít, nebo nespíš ani, že nedokážou. Mně přijde, že je to spíš proto, že jim nikdo neukázal, že to jde. Jo? Že oni sami si neví rady a volí tu nejhorší možnost, která je potom napadne jako jediná možná. Když jsem onemocněla, tak jsem si myslela, že to vlastně takhle bude na pořád tak špatný a zjistila jsem, že to taky není pravda, že se z toho jako dá dostat a naučit se s tím nějak zacházet tak, aby člověk mohl žít vlastně normální život. Soužití s partnerem, to taky sebou přináší úplně běžné jako nějaké těžkosti a radosti zase na druhou stranu. Všechno je v podstatě běžné, jak to má každý jiný člověk. Často vlastně lidi říkají, no ale tohle já ne třeba v takové míře, ale v podstatě znám. Jo, tohle jsem taky zažil a já jsem nevěděl, že se s tím dá takhle zacházet a že vlastně už bych si měl třeba požádat i o pomoc. Jako. Nikdy jsem to neudělal, ale protože se bojím, protože okolí prostě by si myslel, kdo ví co. Ve studiu 27 jsem začínala, jako jmenovalo se to pozice technik. Starala jsem se o natáčení, takže já vlastně jsem tam teď jako spíš kameraman, střihač. Taky jako komunikuju přes ty sociální sítě s lidma, s fanouškama a tak. Do budoucna si myslím, že to bude jen lepší v podstatě, protože mám práci, která mě baví, mám manžela, kterého moc miluju, mám dvě děti, které dospívají teďka a vidím to jako dobře, hezky, do budoucna. Úplně nejdůležitější věcí je, že není ostuda říct si o pomoc a druhou věcí, která na to navazuje, je, že vždycky je naděje, že se to zlepší. No, já jsem si všimla, že to tmavé vlastně kleslo ke dnu, tak já bych to, rozhodně bych
si nechala ten čtyřlístek, abych měla štěstí do budoucna. A v podstatě tohle bych vypila až někam po sem. To bych nechala ten zbytek, ten už ne, fakt ne.